Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a jak vidíte, zase jsme teda v kuchyni. No a jelikož jsem si konečně pořídila dortovou formu, tak jsem si říkala, že bych mohla vytvořit teda nějaký jako dortík. Takový jednoduchý, rychlej a snad i dobrý. Takže uvidíme, co od toho se vyleze. Zase to bude takový můj myšmaš, no. Tak na korpus budu potřebovat akorát vajíčka, cukr, hladkou mouku a vanilkový aroma. No. To asi udělat takový korpus bude takový piškotovej, tak doufám, že mi vyjde dobře. Uvidíme. Tak oddělím si žloutky od pilku. Ježiš, tam je nějaká skořápka. Teď si vezmu teda krystalový cukr a smíchám to s těma žloutkama. Nevím, kolik tam toho mám dát. Tak, že jedeme zase o to. Každý si to osladíte podle sebe. Já to asi nechci úplně extra sladký, nevím. Takže asi tak. Trošku vanilkového aroma. Kapinka. Ježiš, otevřu se. Tak a teď si to jdeme teda vyšlehat. Tak já jsem nakápla ještě úplně maličko vody a ještě jednou jsem to prošlehala, takže to teďka vypadá jako takhle tekutěji. A fakt jsem to dala málo vody, ono to pak jako takhle napěnilo. A teďka do toho budu pomaličku zašlehávat hladkou mouku. A taky teda tak nějak od oka. Ježiš, to bude zase recept. No, nasypala jsem tam tak půlku téhle mističky, asi tak, jak je tam teďka, tak takový množství jsem tam asi dala. A nevím, jestli to stačí. Je to takové polotekuté a ještě do toho chci dát právě zašlehaný sníh. Tak, teď si předehřeju troubu na asi 160. A já si jdu zatím vyšlehat teda ty bílky, ten sníh. Tak, sníh máme a můžeme to do toho pomalu zamíchat do té naší hmoty. Tak, no zatím nám z toho vzniklo takhle krásně nadejchaný těsto. A jsem zvědavá, jestli jako se povede upíct. No, buď bude krásně nadejchaný a měkoučký, anebo to bude beton. No, ale jelikož na to budu dávat krém potom, tak až po uložení by mohl vzniknout i tak, i kdyby byl tvrdý. Takže já doufám, že to nebude fiasko, tak ani onak. Takže teď to vyleju do vymazané formy. Mám tady vymazanou a vysypanou formu. A jdu si to tam teda vylít. Takže máme ho ve formě. No a uvidíme, jak dlouho se bude péct. No. Netuším. 20 minut? Já jsem pekla piškotový těsto naposled někdy na střední.
A od té doby ani jednou a napít tohle nějaký takový prozvláštní můj recept, takže nevím, co z toho vznikne. No takže pak vám dám vědět, jak dlouho jsem to pekla. Asi do zlatava. Tak já jdu vyrobit mezi tím, co jsem to peče krém. A mám tady půlku kostky másla, moučkový cukr, odtočněný tvaroh a kakao. Cukru zatím začnu málo. Říká, to není ten cukr, tohle je ten cukr. Moučkový. Už tam dám asi zatím jenom trochu, že to nechci moc sladký. Takže zatím tak. Otoka. A tak půl žíce kaká taky otoka. Jo, moje recepty jsou super, opravdu jo. Takže krém máme hotový, je hrozně dobrý, já bych ho sežrala i samotný. Chutná to fakt jak pribiňák. Mňam. Výborný. A já ho dám teďka chvilku ještě uležit do lednice, aby se nám tady neroztíkal v teple. Tak jsem to nakonec pekla 25 minut a vypadá to takhle. Vypadá to dobře, snad. No, doufám, že to bude jedlý, zatím se to zdá pít měkký. No. A už to lehce spadlo dolů, ale nevypadá to jako beton. Vypadá to dobře. No a ty to teda nechám vystydnout a pak na to dám ten krém. Tak už mám dopečeno, vypadá to, že možná ten korpus tam mohl ještě chvilku díl, jako zůstat v té troubě, že možná ještě málo. Zaostří, ne na tvojí kebuli. To je celá žlička. Takže takhle vypadá. Tak já tady mám s sebou dneska ochutnávače. Tak ochutnávej, ochutnávači. Špica. Je dobrý. Výborný. Jo, ka. Po práci bych snědl všechno. Jo, takže není dobrý. Je výborný. Ale on je fakt dobrý. No však jsem nekecal. A ten piško, co mi fakt povede, úplně měkoučky, vláčnej, nadejchaný. Takže super, moje experimenty se vždycky podaří. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že teda zkusíte taky a když tak, pokud ho budete tvořit, tak mi na Instagramu dejte hashtag sloní v kuchyni, jo? Aby se můžu podívat. Sloní v kuchyni, ne! Sloní v kuchyni, ne! Sloní v kuchyni! A já se na vaše výtvory ráda kouknu. Takže já se s vámi těším zase v dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj! Čau!